poloha města uprostřed Československé socialistické republiky v oblasti střední Moravy asi 200 kilometrů od našeho hlavního města. Státní poznávací značka. Víte, o kterém našem městě je řeč? Nevíte? Ale tohle kolo a tenhle drak vám to určitě napoví. Už tušíte? Brno leží poblíž soutoku dvou řek, Svitavy a Svratky. V místě, kde končí výběžky Malebné Vysočiny a začíná půvabná nížina Svrateckého úvalu. Můžu se vás zeptat, co se vám na Brně nejvíc líbí? Co se mně líbí? No tak předně to okolí. Brno má moc krásný okolí. Co si myslíš? Co je v Brně nejhezčí? Nejhezčí? No přece přehrada, vždyť se tam jedu zrovna koupat. Já nevím, asi náš domek. Celá třetina z téměř 400 000 obyvatel žije v moderních panelových domech, odkud lidé rádi o víkendech vyrážejí tramvají na přehradu. Nebo, jak by sami řekli, šalino na prýgl. Mluví totiž lokálním nářečím, kterému se říká hantec. Němců se už zbavili, ale mluvit jako oni se snaží pořád. Matka od mý ženy od Chantal přijela a říkala, co je tady taková špína, jo? Říkala, no tak špína je tady, no. Co se dá? On říkal, to už to starostu příště nezvolíte. Jo? To je dobrý, že už teď vlastně budeme, když bude špína, tak zvolíme jinýho starostu a on se postará, aby ta špína nebyla. Což je taková lehká změna. Ono to Brno je opravdu ošklivý město, jo. Není žádný Praha proti Brnu, je prostě skvost. Až někdy do Brna nebo jeho okolí přijedete, vzpomeňte si na náš film. Co všechno jste se o něm dověděli? A snažte se dovědět ještě něco navíc. Tato krásná a významná oblast Československa si to určitě zaslouží. Tak na viděnou v Brně. Svět se skládá především z průměrných lidí a blbců. Chceš bonbon? Zážitky ve Štatlu.cz. Dej svýmu životu palec nahoru. Zážitky ve Štatlu, like your life. Zážitky ve Štatlu.cz, prosím. Alenko, ahoj. Ahoj. Jsem ti přinesla svačinu. Děkuju. A to jabko je umytý, jo? Dobrý, sladký. Šťavnatý. Kurva! Zasraný Brno!
Barno. Tady vám nikdo nepomůže, paní. Vidíš to? Celý svět na ní sere. To je jak Martička. Samé cikoš na sídlišťu. A zajímá to někoho? Ale hlavně jí to neříkej hned mezi dveřma. Já jsem vlastně z vody jak živa. Vidím cigána a říkám si, nasrat. Bolševik, nebolševik. Svůj svým. Zlaté husa. To nebylo jako ty kurvy dneska. V lidech se snadno vyznáme díky uniformám. Armáda a policie byly kdysi vymyšleny, proto aby se agresivní psychopati sdružovali a neběhali volně po ulicích. Původně pěkná myšlenka dát všem idiotům stejnokroj se ale lidstvu vymkla z rukou a idioti začali lidstvu říkat, co má dělat. Ti nejnebezpečnější psychopati mají jako uniformu sako. Normální lidi díky tomu hnedka vědí, že mluví se šmejdem. Blbové v saku nás pronásledují od dětství a ti nejsnaživější malí smradi si časem pořídí vlastní sako a v něm budou ovládat další generace. Tak já vás tady, děti, vítám na otevřeném setkání kolektivu magistrátu, abyste si mohli prohlédnout, jak tady pracujeme. Poděkujte, děti. Pane králi. Tak co máme dneska na programu? Bod číslo 1. Projednání výše daru statutárního města Brna pro prvního narozeného občánka pro příští kalendářní rok. Návrh je 30 000 korun. Já se strašně omlouvám, že vám do toho skáču, ale děti si pro vás připravili písničku. Aničko. Černé oči, běžte spát. Černé oči, běžte spát, však musíte ráno vstát, však musíte ráno vstát. Ráno, ráno, ráníčko. Tak děkujeme dětem. Děkujeme děti. Takže bod číslo 1. Projednání výše daru statutárního města Brna pro prvního narozeného občánka pro příští kalendářní rok. Návrh je 30 000 korun. Takže navrhuji usnesení 30 000 káče pro prvního narozeného občánka v novém kalendářním roce. Prvního nebo prvorozeného? A jo, kurva, jaký je v tom rozdíl? Je to jiný, když je to děcko první jako prvorozený, než když je ta matka zkušená. Jako jde mi o to, jestli ta matka už má nebo nemá. Jestli mi rozumíš. Děkujeme, Laďo. On to jako Laďa myslel tak, že některé ty matky mají těch dětí třeba i 6. Víme, o kterých matkách je řeč. To přece víme, ale to nesmíme takhle říkat. Tak já to řeknu, jak to je. Některé rodiny se vozej tágem po sociálce, mají těch děcek moc a já jsem proti tomu, aby se to dotovalo na porodně. Tak my už asi půjdeme. Pojďte. No, tak se na to vysedem. Bod číslo 1 se ruší, částka 30 000 káče se přesouvá do bodu číslo 2, brněnské ohňostroje pro příští rok. Končím. Laďo, ty smrady už se nebudeme zvát. Smrady zařídím, to není problém. Budou volby. Bude bohu buriš. Jo, proč? Jak proč? Co to je za dotaz? Je to tunel jak Brno. Jsem si s tebe dělal prdel. Prostě to budeme muset schvalovat ve zkráceném řízení. Novináři jsou v klidu. Půlka jsou dementi a půlka má hypotéky.
Svět nemá smysl. Umřeme a nic se nestane. Lidská zbytečnost a zoufalství byly tmelem našich dní od nepaměti a bude tomu taky nadále. To všechno je pro vás! To všechno je pro vás! Kolik to stálo? Ty lidi to tak chtějí. Jinak bychom tady zítra taky nemuseli být. Miláčku, a kde bychom asi byli? Miláčku, ty by si byla v prdeli. Město kultury! Brno je město ohňostrojů! Chybí vám válka. Prasata. Penzisti chtějí spát. Květy zla. Všechno bude fajn. Mám docela sexy život. Na světě je ráj. Všechno bude fajn. Všechno bude fajn. Mám docela nemám anšajn. Všechno bude fajn. To neděláš dobře, chlapče. Pan žaludek, to nemám rád. Tebe asi nebaví život, co? Jsi tak blbý, že nemůžeš ani číst? Dal jsem vám do schránky nový reklamy. Jednou budu dělat taky v reklamce. Hajzle. Když je dnes člověku 20, chce se mu hnusem zvracet. Jen ten, komu je 60, může jít se sklerózou klidně spát. Tak, teď si dáme malou pauzu, abyste nám tady neprotancovali boty. Ale jak vidím, tak tady nikdo z vás ani netančil. To mě bolí. Ale já vím, proč to je. Je to proto, že vy už vůbec nemáte radost ze života! A nebo že vy jste strašně osamělí. Proč nejste s rodinou v zoologické zahradě? Nebo v divadle? Na chalupě? Řekne mi to někdo z vás? Neřekne. Tak to řeknu já vám. Je to proto, že vás už nikdo k ničemu nepotřebuje. Ale proto jste přece tady! Protože víte, že my vám lhát nebudeme. Proto jste přece přišli na Plastic People of the Universe Revival. Protože víte, že naše firma vůbec nedokáže lhát. Protože my věříme v pravdu a lásku úplně stejně jako vy. A pravda je, že potřebujete naše hrnce. Protože jedině, když uvaříte v našich hrncích, bude se k vám vaše rodina zase vracet.
A kdo už nemá rodinu, pozve sousedy! Fantastické, madam, revoluční hrnce. Nic takového jste v životě neviděla. Já tě sleduju od začátku, ty jsi tady ze všech nejopuštěnější. Ty potřebuješ celou sadu, tebe už roky nikdo neoběhal. Nešahej na mě. Moment. Děláš protiže, já jsi pomoct, sakra. Nechte si dělat, tady následně! Ty, jestli by na tebe ještě jednou šáhl, tak já ho zabiju. Ale byla to nádhera. To já potřebuju. Rozumíš? Ještě než umřu, potřebuju víc. Ještě jednou na starý kolena někomu pořádně rozšlápnout ksicht. Jo. Na starý kolena ještě někomu pořádně rozšlápnout ksicht. Boje proti systému, na který se člověk těšil v 6 ve 20, si užije až v 70. Celý dny si můžete hrát a žertovat. Nikoho to nepohorší, protože to nikoho nezajímá. Nejvřelejší odezvy se vám může dostat v domově důchodců, kde vám na vaše jankování při výměně bažanta předepíše vrchní sestra silnější prášky. To by šlo uháčkovat. Ne, to mají hodné oči. Budeme mít miminko. Jsem vždycky chtěl miminko. Holku nebo holku. Počkej, ty nemáš radost. Jo, mám. Ale mám taky trochu strach, no. Je dneska všechno strašně drahý. Co pak peníze z tebe dělají dobrýho rodiče? Ale dobrý rodiče, co to dneska znamená? Být dobrý rodič. To vůbec nic neznamená. Se na mě podívej, je mi 35 a roznáším letáky. Ale teď pro miminko je nejdůležitější, že jsme slušní lidi. Slušný lidi? My jsme hlavně chudí lidi a je to možná naše chyba. Vůbec, co je slušnýho na tom, že ho přivedeme tady do tohohle, no? Mít miminko nemůže být nic špatného. Já mám pocit, že už teď jsem špatný táta. Teď ty budeš skvělej táta. No, jak se bude jmenovat? Nevím. Páleček, ne? Můžu? Ale on ještě nic nedělá. No, bude asi po mně. Malenko. Standu. Narození dítěte to je moc pěkná věc. Každý z nás zažil 5 nejkrásnějších let života. Plných her, štěstí a radosti z objevování okolního světa. Bohužel si to nikdo z nás nepamatuje. Od nejútlejšího věku nás systém připravuje na směny a úřady. Hravost, kterou jste si odnesli z pískoviště, už od školy nikoho nezajímá. Hezky sedět, pusinku na zámeček a zahodit klíček. Tohle moto si odnášíme ze školních škamen. Kdo si toto umění osvojí a zbytečně nevykřikuje, když nemá,
tento v životě spolehlivě dotáhne nejdál. Tak nějak bych vás chtěl všechny tady uvítat na srazu po 20 letech od maturity. Já myslím, že život ukázal, že na to máme. Ta naša třída. Proto jsem taky domluvil díky svým známým na radnici pro tohle výročí tady ten krásný koupak na Kraví hoře, jak my brňáci říkáme na Montebu. Koukám, že jste se vůbec nezměnili. Janka, to je pořád královna krásy naša, ale všechny holky jsou, koukám, krásný. Ne jako všichni dělají městu čest, abych tak řekl, jo. A já doufám, pane profesore, že jsme vás nesklamali. Na zdraví! Na zdraví! A náš Standa. Pořád ještě panic. Co, Stando? Tak pojď, nebuď nesmělý. Ahoj. Já vím, že tady chlastáš doma. Jak na Starecu na zbrojovce, ta klobása. Já teďka chodím na zbrojovku, hoši, do výpíčka a řeknu vám, tam si klobásu nedáte. Já už teda na Českou ligu fakt nekoukám. Já taky ne. Co chvíli litám do Milána, do Londýna, na lepší fotbale, AS Řím. Ale já do toho italského fotbalu trochu vidím. Já dávám na rehabkách do kupy Pavlíka Nedvědů. To je bezvadný borec. Ale koleno má jak 70letý chlap. No já normálně chodím po práci do Majlonta si začutat s klukama fotbálek. Tomu se nic nevyrovná. Po práci? Co děláš? No, do sociálních sítí. Počkej, nemyslíš tu brigádu, ty letáky v tom plišovém palcu? Cože dělá? Rozdává letáky v kostýmu palca. Prý sociální sítě. Já se poseru. Paleče. Jsem poseru. Škopky jsou tam, vole. Jsme první výtvor. Když to viděli kluci z afgánské roty, tak chtěli hned taky, tak si jim to upletla všem. Ono se to nezdá, ale ona je v afgánské poušti dost velká kosa. Všude samý nepřátelé demokracie. A jediný, co ty jejich český lulánky chrání, jsou moje oteplouchy. Musulmanští teroristi. Vykouříte jako králíky a postřílete jako škodnou. A dejte si vínko, pane profesore, ať vám nesteplá. Ukažte. Stando, ukaž děcka. My ještě žádný děti nemáme. Aluška teprve čeká. Standa čeká na povýšení, co? Až mu dají celou ruku. Poslouchám hlavu, ke slunci jsem připoután, na koupališti na kraví. Stando, nemáš nějaké problémy? Jsi vždycky kamarád. Dobrý, férovej. Jak se stalo, že jsi se napůjčoval z peněz, Laďo? Neboj, vyřešíme. Stavit. Pojďte! Sprinty! Jeďte sem pro celou třídu do hotel na Bagiču! Party Šalino! Se posadete! Nastupovat! Nastupovat! Pojď sem! Pojď sem! Pamatuješ, jak jsem dělal na Gimplu toho Pierrota? Tak to bylo pro tebe, jsem tě miloval! Jsi na mě srala, že jsi měla toho prachatýho manažera z KFCčka. Jsi se mnou tak vyjebala, to byla taková škola.
že teďka vyjebávám s lidma já. No, ty mi rozumíš. No jo, ty jednoduchý být svině, co? Socky za tebou lezou sami. Jako Standa. Já jsem myslel, že jste kamarádi. Za sedu. Pro chudý su královna krásí já. Prachaty Láďa. Královna krásy pro Socky. Jaká škoda, že jsi mě nemilovala. Já jsem chtěl být Piero. Svíčka farářová, jako se bělají moje milé nohy, jako se bělají moje milé nohy. Ani tak nevoní koníčka sladká, jako mě vonějí moje milé jabka, jako mě vonějí moje milé jabka. Jsi byl vždycky tak skvělý. Proč sebe neprobudíš to zvíře? Si pamatuju, jak jsi mi koukal na kozy, když nás učil prokletý básně. A revize jízdenek, svák! Svák! Revize jízdenek! Ani tak nebolí rána do srdéčka, jako mě bolela milá zahradička, jako mě bolela milá zahradička. Hele, Stando, jak jsi říkal, že jsi v prdeli s prachama, mám pro tebe kšef. Děláme ti překlenovačku. Na tom pane vyděláš, to mi půjčíš a já to pro tebe za 2 týdny otočím na 70. Mám styky! Mám známý! Mám styky, mám známý! Mám styky, mám známý! Třídní sraz se nedá vyhrát. Po několika dějstvích košatého sporu, doplňovaných ožraleckými vsuvkami od vedlejších stolů, vám dojdou 2 věci. Za prvé, třídní srazy fungují jako mezičasy, kde si bývalí spolužáci ukazují, kdo z nich to zatím v životě posral nejméně. A za druhé, potvrzuje se, že karty byly rozdané už v 15. Třídní srazy začnou dávat smysl až tak po 50 letech. Na co kdo umře, to bude zcela jistě dobrodružnější hra. Žlučové kameny a potíže s močením zbližují lidi daleko spolehlivěji než všechny hypotéky dohromady. A z bývalých spolužáků se na srazu 50 let od maturity stane zase jedna třída. No nazdar, vinuli.
Tohle je moje vernisáž a vy se z toho třeba poserte. Jste skurvený šneci, který lezou po plátně, který vyšponoval sám Satan. Maluju vám a vaší životní trasu. Podle mě se dneska už žádný skutečný umění nedělá. Stejný je to třeba i s filozofií a vlastně se vším. Já myslím, že já jsem umělecký dílo. No, ty jo, Olivo. A co pořád děláš? Prostě tvoř, kolik ti vůbec je? No, právě že už přes 40. Se podívej tamhle na Šneka. Neměří ani metr a jaký je to gigant. Umění nás drží pevně za koule. V konfrontaci s ním je člověk nakonec vždycky za debila. Každá nová generace avantgardních umělců deklaruje, jak sochama z prostěradel změní společnost. A po několika litrech brněnského vína se realita kolem nich skutečně na čas promění. Změněný stav vědomí většinou skončí sexem se spolužačkou a ti nejúspěšnější dokonce vytvoří průměrné sochy. Ti nejzoufalejší se o pár týdnů později snaží domluvit s gynekologem, jestli by mohli zaplatit půlku potratu ve stravenkách. Když to nevyjde, schání zbytek života peníze na alimenty. Čímž se spolehlivě zabaví. Jsem největší umělec dekády! Vy jste skurvený šteci a já se vozím po popelnici! Myslím, že to ve mně je ten talent, kreativita, prostě všechno, jenom to v sobě nemůžu najít. Musíš se naučit pracovat s energií. Van Gogh, Warhol, všichni si něco našli. Nějaký atribut, který je spojil s tou okolní realitou. Myslíš jako atribut síly? No jasně, to už tady bylo za starých šamanů. Zvířecí masky, Warhol měl tu paruku, Gogh si uřízl ucho a místo toho měl tu díru jako energetický centrum. Proto byla jeho malba tak vzdušná. Ale přece píčovina, to nemůže fungovat u každýho. Já nevím, tak řekni nějaký jméno, někdo, koho si vážíš. Nevím. Havel? Jsi nevšiml, že měl furt stejný svetr? Hele, dáváš těm Šnekům nějaký jména? Jo, marnost a nicota. To přece nejsou žádný jména. Obyčejní lidi o existenci avantgardního umění vůbec neví. Rozvrhnout 14 000 hrubýho na jídlo, nájem a plínky, pardon, tady je, já mám tady takový pravopisový, že rozvrhnout 14 000 hrubého na jídlo, nájem a plínky, ještě jednou. Rozvrhnout 14 000 hrubého na jídlo, nájem a plínky, to je dnešní brněnský funkcionalismus. Rozvrhnout 14 000 hrubého na jídlo, nájem a plínky, to je dnešní brněnský funkcionalismus. Se neboj, Alčo. To hodím do richtigu a všichni budou spokojení. Čau, Laďo. Darec palec. Stando, sedni si a poslouchej. Hele, Stando, se mrknem na ty tvý problémečky. Co říkáš? Tak já chci pro sebe a tady pro Alenku hlavně jenom to, co mají všichni ostatní. To mi vždycky někdo řekne, že o nic nejde, že nic nehrozí.
A najednou dlužím 200 000. No. Já myslím, že není potřeba z tého dělat kovbojku. Tady koukám, že máš debet na nákup v díle. Takže jenom 2 jablíčka. No nám to s Helenkou stačí. No, pokud vám chybí hotovost, tak díky této kartě si můžete kdykoliv nakoupit zboží, které zrovna potřebujete a do týdne to můžete bezúročně vrátit. Opravdu? Tak to jste hodní. To takhle děláte pro všechny lidi? Samozřejmě. Nám jde především o to, aby naši zákazníci byli maximálně spokojeni. Já myslím, že tato nabídka je pro vás opravdu výhodná. Tak jo. Tak koukám, že jste jeli do Maroka. Big man makes babucha. Have you money? Yes? I have for you 3 pairs for 30. It's a good price for good man. Tak jo. A pak tady teda totok. To já nechápu. Na začátku jsou 2 litry, a tady teda na koncu 7 pětek. No jo, to jsme potřebovali ledničku. Ta firma působila solidně. My jsme solidní firma. Žádné podomní nabídky v lichvářském stylu. Tak jo. Vy prostě potřebujete nějakýho překlenováka, který to pro vás celé nějak zpřehlední. A díky nabídce mojí firmy na tom ještě vyděláte. Jak já říkám, namastíte si taky jednou konečně kapsu. No, to by se nám hodilo. Stando, já ti půjčím 4 mega rovno a ty to pak budeš splácet měsíčně. Ty Laďo, ale nám stačí jenom 200 000. To mi je ten fígl, ty vole. Ty mi tu 50 hned dáš. Já ti ji do 2 týdnů otočím a pošlu ti zpátky 70. A díky této operaci si na 4 měsíce vydechnete od splátek. Jako, řekl bych, že je to pro vás fakt výhodný. Děkujem. Všechno bude fajn. Mám docela keksy život. Nemám ani šajn. Nemám na kokain. Narostl mi nos, na který mě můžeš líbat. Nejsem víc než vosk. Ty máš hezký nos. Všechno bude fajn. Váš, co to čteš? Takový blbosti. Ukáže, co ti ukáže, ne? Klaus kouká na Vericha, jak podepisuje antichartu. Klaus kouká, jestli někde za rohem nečíhá Havel. Klaus kouká směrem k Moskvě, jestli už jdou notičky od Putina. Klaus má strach, že má u sebe špinavý peníze. Klaus zjišťuje, jestli už se neochladila planeta. Klaus je slepý k našim problémům. To je docela prdel. To jsem si dělal celý život. Dneska už bych ty hajzly střílel. Ríšo, zase seš na titulce. Jo? Po nás tady něco zůstane. My nejsme jako oni. Lidi to milujou, turisti se s tím fotí. Včera se mě na to ptali v televizi. Prý, jestli jsem to vymyslel ve sprše. A lidi na takovouhle architekturu nejsou připravení. Politici musí mít vizi. Já si například představu úbornou v roce 2050. Prosím tě, pojď. Mě lokál patriotismu naučila máma. Chodili jsme na provázek. No. A Volka. A to je klaun. Po nás tady něco zůstane. Máma by na mě byla hrdá. Pojď mi to.
bych šel. No. Přemýšlel jsi někdy nad tím, proč chodí ženský na záchodové dolů? Aďo, kurva, co to zase meleš? A jenom, že holky v Brně mají dobrou povahu. Kloubí se v nich to nejlepší z vesnice, mají z velkoměsta. Ten cyklofašista to myslí vážně. Všude po městě mají kola s plakátama. Já bych ho nepodceňoval. Účetnictví na ten Orloj je ještě otevřený, tak přisypem něco do PR. To je hotový. 12 mega to je strop, z toho nic nekouká. A jo, mně je jedno, jak to uděláš. Lidi tomu Orloji říkají šulin, no tak na něj nech vyrobit třeba nějaký primerák. Po Brně necárám, kde jaký maskulin se do mě vycáká. Co pak s tím? Nikdo mi nevoní, nikam se nehoním, asi jsou frigidní, co já vím, nemám to ve zvyku, tahat se s borcama po štritu, válat se po zemi v modrým, chlap se ti nakeruje do bytu a máš po big bitu, děkuju, nechcu a myslím to v dobrým, co asi náno, co asi úplná co asi nána, co asi úplná celoplošná kastrace je více než nutná, aspoň bude legrace a nebudeme smutná, vše spočívá v odstranění pohlavních žláz. Sterilizace, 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 au. Koho máme špicový hajfy na sicrách? Vidím na židlích krásné Ale co dívky. pak se vám nelíbí? Mám vám to zesílit? A láčový kalosci, co přištrejchali Láčový hodí kalosci, čučku? já nevím, to je láčový kalosek. No, betálnej kořeň. Láčový kalosek je betální kořeň. Česky je to skvělý chlapík. Co přištrejchali hodí čučku sem na plac. Čumnáku. Na co pořád myslíš? Na smrt. No tak to se nám hodí. Nejdůležitější je dát si konspirační jména. A co máš na mysli, Arnoštku? Nejlepší konspirace je náhoda. Říkejte mi Mexické dny a ty budeš 2 v jednom. 2 v jednom. Dobře. A ty budeš akční sliva. Pak budeme potřebovat konspirační místo. Společenská atmosféra houstne. Když jsem se za války schovával před fašisty pod krycím jménem Malý David, konspirační místo mě zachránilo život. Tímto se přesouváme do ilegality Mexické dny. I v malebné díře, jako je Brno, najdete aspoň jeden památník boje za svobodu. Svoboda je neustálá možnost změny. V supermarketu všichni nakupujeme masový separát. I když tomu říkáme Mexické dny nebo italské léto, tak všichni tušíme, že to jsou spíš prasečí předkošky. Přesto se těšíme, jak to bude v neděli chutnat celý rodině. Nechat si srát na hlavu, to je nová společenská smlouva. Pomník dnešní doby. Dobrý umění je revoluční. Jak? Revoluční? Že tvoje umění je tvoje tělo? Ale já používám svý tělo k revolučnímu umění. Třeba když já nebo moje kámošky někde kojíme, tak to některým těm kavárenským buržoustům vadí. No tak jsme si založili laktační gerilu. Slečno, tady se ale nesmí kojit. A naše laktační gerila to těm buržoustům vrací i s úrokama, Pavloviči.
Dobrý umění je spojený s politickou akcí ve veřejném prostoru, Pavloviči. Řekni, co tě tady na tomhle městě nejvíc štve? Od malička mi vadilo, že dětskám říkají, že je tady na radnici drak. Přitom je to ve skutečnosti jen blbej krokodýl. No vidíš, tak téma máme, teď ještě jak ho zpracujeme. Proč vlastně ocas? V ocase je síla. Všichni, kdo to někam dotáhli, měli pořádnej ocas. Choch, pahol, aj ten tvůj Havel. Až ne. Šnek to je normální debil. Napřed mě prohlásí za umělecký dílo a když se do něj zamiluju, tak řekne, že to je součást už dokončený performance. Přitom já toužím po rodině. A já taky, Olivo. S tebou. Ale je nám oběma jasný, že tohle je minimálně krádež. Není. Krádež je, když někomu bereš něco, co potřebuje. Teďka děláš poprvé v životě umění. Zbavíš mě z toho lži, na který stojí. A umění je, Pavloviči, především o pravdě. To je ono, Pavloviči. Jseš první v dějinách Brna, kdo všem ukáže, že jejich symbolem je vysušený mlok. Teď je z tebe umělec. Teď máš boty z draka, Pavloviči. To nikdo nemá, protože draci neexistujou. Řekni jim pravdu, Pavloviči. To stačí. Postavili jste si tady nový symbol Brna, dali mu přezdívku Šulin, zasmáli jste se a tím to pro vás skončilo. Za 12 milionů jste si nechali postavit orloj, ze kterého ani nepoznáte, kolik je hodin. Nechali jste ze sebe udělat blbce. A já vám teď ukážu takovej malej trik. Protože vy se nebojíte obrovského pindoura, ale bojíte se 6metrový sochy ženy v burce. Ode dneška stojí na náměstí Svobody socha zahalené muslimské ženy. A o tom je moje performance. Pojďte ho. Protože kultura, která se bojí zahalené ženy, ztratila svůj smysl. Kultura, která se bojí zahalené ženy, ztratila svůj smysl. Kultura, která se bojí zahalené ženy, ztratila svůj smysl. Kultura, která se bojí zahalené ženy, ztratila svůj smysl. Kultura, která se bojí zahalené ženy, ztratila svůj smysl. Kultura, která se bojí zahalené ženy, ztratila svůj smysl. Pokud vaše identita stojí na lži, že jste kdysi porazili draka, tak výsledkem snažení několika generací je Brno. Skutečné změny tak můžeme dosáhnout jen odstraněním ocasů. Mýtických i těch skutečných. Mám to tady. Na ten Primeros. No ty jsi šikovnej, Láďo, to vypadá pěkně. Ukaž. Bocháme na tom fest. Ale s tím drakem, Rýšo, to je nějaký smutný. Vypadá teď jak nějaké mlok bez toho ocasu. No jo, no, Láďo, lidi všechno rozkradou. Já se cítím nějaké malé, Rýšo. Ty lidi nám to Brno celý dojebou. Už nikdy nic nebude tak jako dřív. Tak se opatruj. Tak už to otevřem. Exekuční kancelář. Ladislav Vodák. To je Laďa, ne? Nedáte si kafe? To bych to byla moc hodná.
Víte, my to máme dneska ještě hodně. Děkuju vám. Like your life. Like your life. Pane Palec, nechcete přispět na děti nemocné leukémií? Dostanete za to plešounka a přispějete nemocným, je to pro společnost výhodné. Vyser se na to! Vyser se na to! Nebreč a vyser se na to, dokud jsi mladá! Život je kurva i bez leukémie. Tak ať nedopadneš jako já. Všechno bude fajn, jo? Hovno! To čumíte! Hovno! Hovno! V demokraciích se ocasů zbavujeme pomocí voleb. Místo házení politiků z balkónu hážeme lístky do uren. Je v tom obrovská naděje. Můžeme si zvolit, koho chceme. A navíc, pokud volby vezmete jako reality show o největšího kreténa, nemůžete být nikdy zklamaní. O tom, kdo půjde z kola ven už letos a kdo se bude další 4 roky kurvit, rozhodujete jenom vy. I v tak průměrném městě, jako je Brno, se občas najde někdo, komu o něco jde. Je to sice většinou blázen nebo alkoholik, ale i tak je v tom skoro naděje. Básník Jaroslav Erik Frič před lety řekl, že naše jediná jistota je v tom, že všechno dobře dopadne. Od té doby se nezměnilo vůbec nic. Chci vám něco říct. Od pondělí bude Brno jiný město, začne jeho úplně nová kapitola. Chci, aby všichni lidi v Brně měli možnost ukázat, co v nich ve skutečnosti je. Chci ukázat, že snažit se má smysl. V pondělí přestávám být aktivním občanem a stanu se aktivním politikem. Aktivní politik ví jako první, co se má udělat. Aktivní politik žije ve svém městě každý den. Budí se s ním, naslouchá mu, dýchá s ním a pečuje o něj. Ví, jak na to město je, co město potřebuje a co se má udělat. Má plán a umí za něm otevřeně a poctivě jít. Nebojí se naslouchat odborníkům a respektovat jejich názor a hlavně umí k tomu vést i ostatní politiky. Víme, že většina z vás nás tam ve skutečnosti chce. Někteří se možná bojíte, jestli to zvládneme, jestli nás to nesemele. Nebojte se. Pokud bychom byli na prodej, už dávno by nás koupili. Romantická touha organismů po změně má svůj hluboký smysl. Naděje, že se můžou věci zlepšovat, žene lidi do ulic řvát hesla, o kterých sice vědí, že se nikdy nezrealizujou, ale aspoň se pohybem udržujou v kondici a nestratí schopnost se pářit. Nakonec opice se na tu evoluci taky mohly vysrat. Rýpat se tlapou v prdeli a žádný Brno by nikdy nebylo. Což by byla svým způsobem škoda. Přesně v 9 hodin bylo sečtených 90% hlasů a ve štábu Žít Brno se začalo slavit naplno. Chyba nikdy není v tom, že lidi vyjdou do ulic, ale v tom, že z nich vždycky nakonec odejdou. S těma volbama je to úplně v prdeli, Ríšo! Spíš ty seš v prdeli, miláčku. Na mě nic napsaný není. A papírování si umím zařídit. Ríšo! Přeci mi teď neposereš, když jsme kamoši! Ty to zvládneš. Když jsi to přece tenkrát moc pěkně vymyslel. Ten slogan všechno bude fajn. Tak se tím řiď. Kurva! Kurvy! Svět nemá smysl. Umřem a nic se nestane. Jediná skutečná revoluce, které se člověk v životě dočká, je smrt.
Hovoří k vám revoluční brigáda Masaryk. Naše partizánské komando ve zkráceném procesu odsoudilo k trestu smrti představitele úpadku a zločinnosti současného systému Arci Šmejda, který se před 2 týdny v našem domově důchodců nestyděl zneužít odkazu undergroundu ve snaze vnutit nám hrnce. Všichni jsme trpěli v boji s totalitou. Proti nacistům jsem bojoval jako partizán a diverzant. Zažil jsem i fašistické a bolševické lágry. Historie se ale opakuje. Jsou tu nové zrůdy, proti kterým je třeba se postavit. Nové bestie nás připravili nejen o peníze, ale i o naši sebeúctu. Žují těm nejslabším, a to jsme my, penzisté. A proto jsme se rozhodli na sklonku našich životů znovu povstat. Gestapáci, bachaři, šmejdi. Jsou to hajzlové. Napalm. Usekat a pověsit na hradby. Nejdi. Zločinci, slabí. Řekl jsi to hezky. Velký Davide. Arnoštku. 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 Všechno bude fajn, mám docela sexy život, na světě je ráj. Všechno bude fajn, všechno bude fajn, mám docela pepsi život, nemám anšajn. Všechno bude fajn, všechno bude fajn, mám docela keksy život, nemám ani šajn. Všechno bude fajn. Svět nemá smysl. Umřem a nic se nestane. Jediná skutečná revoluce, které se člověk v životě dočká, je smrt. Blízkost smrti člověka přiblíží této nemilosrdné pravdě a je potřeba vzít to jako příležitost ke skutečné změně. Lidi konečně můžou začít jednat sami za sebe, přestat brát zbytečný ohledy a udělat konečně něco, co má smysl. Naše budoucnost je stáří. Stejně jednou umřu, stejně jako všichni. A
zanechám po sobě hovno. Stejně jako všichni. Všichni jsou kreténi. Chcíplí, otrapové bez osobnosti. Pochčíju vám hrob a budu konečně rád. Já jsem debil, píšu samou sračku. Jeden umřel, všichni brečeli. Jeden umřel, všichni brečeli. Všichni umřeli, jeden brečel. Všichni umřeli, jeden brečel. Já stejně jednou umřu, stejně jako všichni, a zanechám po sobě hovno, stejně jako všichni. Všichni jsou kreténi, chcíplí, otrapové bez osobnosti. Pochčíju vám hrob a budu konečně rád. Vás už nikdo k ničemu nepotřebuje.